Den Studio Wanted uspořádal v pondělí 5. září Den otevřených dveří. My jsme to pojali jako den dětí a den otevřených dveří zároveň, zápis na kroužky. Je to tady teda mazec, dětí je tady spousta, takže nám udělali velkou radost i ty, co chodili už hodně let a nováčci se přidali. Pořadatelé akce byli tedy s počtem návštěvníků Den Studia Wanted velmi spokojeni. Překvapili nás, přišlo hodně dětí, známých i neznámých a nedokážu odhadnout kolem 50, 60, možná 100 dětí s rodičima se přišli kouknout, takže jsme rádi. Děti si tedy mohly vyzkoušet všechny kroužky, které studio nabízí a také se na ně zapsat. Jedná se o zumbu pro děti, street dance pro střední a také pro velké děti a dospělé, dále hopíci přípravka a mini hopíci. Zajímalo nás, pro jak staré děti jsou tyto kroužky určeny. Hopíci přípravka, to jsou ty mladší, to jsou 3 až 5 let, potom street dance máme pro děti od 6 do 13 let, jsou střední a velcí máme nazvaný i dospěláky, je to taneční skupina Wanted a ty máme od těch 13 let i do 31 let. Jo, není to omezený jakoby úplně věkově, protože stejně potom patříme do mládeže, takže jakoby není to omezený věkově. A zumba pro děti je od 6 do 15 let. A ty mini hopíci, to je od jednoho roku vlastně do 3 let, tady máme potom s maminkama. Den Studio Wanted mělo samozřejmě připravené i doprovodné aktivity. Bylo to spojené tady s herničkou páteční, kterou má na starosti tady trenérka Aneta. Ta je určená pro všechny dětičky, které můžou přijít ráno s maminkou, má to od 9 do 11 hodin. A ve druhý tělocvičně se cvičilo, byla animační akce a měli jsme tady i malování na obličej, to je teďka trend, takže dětičkám se líbilo, všichni byli pomalovaní a všichni šli domů potom veselý, šťastný, vytancovaný. A pokud jste taneční den promeškali, nevadí. My bereme i během školního roku, ale samozřejmě nejlepší, když děti začnou hned září. Kroužky jsou vždycky 2x týdně, až teda na ty mini hopíky, ty jsou jenom 1 týdně, ale jinak ostatní kroužky jsou 2x týdně a můžou kdykoliv s rodičema nebo i sami děti přijít si vyzkoušet hodinu, to je zdarma, a potom vlastně dostanou přihlášku a můžou s kroužkem začít. Takže můžou kdykoliv na tu hodinu, co je vypsaná podle rozvrhu na webovkách, tak můžou kdykoliv přijít. Nutno ještě zmínit, že Den Studio Wanted nabízí kroužky jak pro děti, tak pro dospělé. Určitě se nebojte přijít a prostě všechno si tady můžete vyzkoušet. Jsou tady trenéři, myslím si, že opravdu jakoby odborníci, každý na něco jiného, ale dá se vybrat, takže určitě pokud někdo potřebuje poradit, pomoc, jak s kroužkama pro děti, tak s hodinama pro dospělé, jsme tady k dispozici.